požehnaný podzimní svátek, den smíření. Dnes pojďme studovat slovo Boží na téma den smíření a milost vykoupení. Původ dne smíření se datuje do doby, kdy Izraelité uctívali zlatého bíčka, když Mojžíš obdržel první kamenné desky desatera rozbil kamenné desky desatera přikázáním tím, že je hodil na úpatí hory. A toho dne se stala tragická událost, kdy bylo usmrceno tři tisíce lidí. Uctívali modlu zlatého bíčka a dopouštěli se činů, kterými porušovali úplně první boží přikázání. Později lidé znovu slyšeli Boží vůli skrze Mojžíše. Správně pochopili, jaké jsou jejich hříchy a nepravosti. A upřímně žádali Boha, aby odpustil všechny jejich hříchy a nepravosti. Proto se Bůh rozhodl dát druhé desatero jako symbol odpuštění jejich hříchů. A tak přikázal Mojžíšovi, aby znovu vystoupil nahoru Sinaj. Ten den byl prvním dnem 6. měsíce podle posvátného kalendáře. Prvního dne 6. měsíce Mojžíš vystoupil nahoru Sinaj po druhé. Po 40-denním půstu Mojžíš se stoupil poté, co od Boha obdržel druhé desatero přikázání. Jinými slovy, Den, kdy Mojžíš sestoupil s desaterem přikázání od Boha, které symbolizovalo odpuštění všech hříchů a nepravostí Izraelitů, byl desátý den sedmého měsíce podle posvátného kalendáře. Desátý den sedmého měsíce byl určen jako den smíření, den, kdy jsou všechny hříchy a nepravosti odpuštěny skrze Boží milost. První den sedmého měsíce se troubilo na trubky k přípravě na Den Smíření. Tímto způsobem Bůh ustanovil svátek trubek na první den sedmého měsíce a Den Smíření na desátý den, aby lidem umožnil plně obrátit svá srdce a mysl k Bohu vyznat se a činit pokání ze svých hříchů a nepravostí Bůh nezamýšlel pouze abychom znali nařízení starozákonních obětí ale umožnil nám objevit duchovní význam skrytý v těchto nařízeních Význam přijetí desatera přikázání po druhé desátého dne sedmého měsíce symbolizuje přijetí odpuštění od Boha za všechny naše hříchy a nepravosti. Protože dnes je den smíření, měli bychom proskoumat záležitost hříchu. Podívejme se do Knihy 3. Mojžíšova, abychom viděli, jaký druh obřadu bohoslužby se konal v Den smíření. Otevřete prosím Knihu 3. Mojžíšova, kapitola 16. Podívejme se do Knihy 3. Mojžíšova, kapitola 16, verš 6. Podívejme se, jak Bůh definoval význam vykoupení ve Starém zákoně. Kapitola 16, verš 6. Potom přivede Áron Bíčka jako svou oběť za hřích a vykoná za sebe a za svůj dům smírčí obřady. Vezme i oba kozly a postaví je před hospodina, u vchodu do setkávání. O obou kozlech bude Áron losovat. Jeden los pro hospodina, druhý pro Azázela. Pak přivede Áron kozla, na kterého padl los pro hospodina, a připraví jej v oběť za hřích. Kozel, na kterého padl los pro Azázela, bude postaven živý před hospodina, aby na něm vykonal smírčí obřady a vyhnal jej k Azázelovi na poušť. V časech Starého zákona, v den smíření, kněz obětoval býka za sebe a svou domácnost a vybral dva kozly. Jeden kozel byl vybrán losem jako oběť za hřích hospodinu a druhý kozel, kozel pro Azázela představující satana, který je příčinou hříchu, byl také vybrán losem, aby nesl hřích. Tak byl o dva kozly vržen los. Jeden jako oběť za hřích hospodinu a druhý jako obětní kozel. Pokračujme ve studiu božích slov, abychom zjistili, co se stalo s těmi vylosovanými. Pojďme k verši 20. Podívejme se na verš 20. Když dokončí smírčí obřady za svatyni, za stan setkávání a za oltář, přivede živého kozla. Áron vloží obě ruce na hlavu živého kozla, to znamená kozel pro Azázela. Vyzná nad ním všechny nepravosti Izraelců a všechna jejich přestoupení se všemi jejich hříchy a vloží je na hlavu kozla. Pak ho dá připraveným mužem vyhnat do pouště. Kozel na sobě ponese všechny jejich nepravosti do odlehlé země. Toho kozla vyžene na poušť. Jakmile je kozel pro azázela poslán do pouště, není pro něj žádné jídlo ani tráva. Kozel pro azázela se bude potulovat a nakonec zemře v poušti. Musíme dobře pochopit důvod, proč Bůh ustanovil všechny tyto postupy. Hřích není přímo odčiněn a nezmizí. Když lidé zhřešili, přivedli ovci nebo kozu a vyznali svůj hřích knězi. Na co přenesli svůj hřích? Přenesli ho na to zvíře. Existovalo nařízení, kde byla mzda za hříchy, kterou měli zaplatit smrtí, převedena na zvíře. Existuje hluboká boží vůle v ustanovení tohoto nařízení v časech Starého zákona. Když jsou hříchy přeneseny na ovci nebo kozu, musí zemřít, aby všechny hříchy nakonec zmizely. Hřích však nezmizí okamžitě. Místo toho hřích, který byl přenesen na ovce nebo kozu, zůstane po celý rok ve svatyni. Den, kdy je krev zvířat, která byla potřena na rohy oltáře ve svatyni, plně odčiněna a nakonec odstraněna, je den smíření. Bylo dosaženo dočasného odčinění, ale úplného smíření za hříchy mohlo být dosaženo pouze v den smíření. Bůh ustanovil tento systém skrze Mojžíšů v zákon v časech Starého zákona. Proto musí velekněz v Den smíření vstoupit do velesvatyně, aby hříchy úplně zmizely. Bez toho, aby velekněz vstoupil do velesvatyně, hříchy nejsou trvale odstraněny ale jsou pouze na chvíli přeneseny do svatyně a zůstanou tam. V den smíření však velekněz vstoupil do vele svatyně. Vložil hříchy lidu na kozla pro Azázela a pak ho poslal do pouště. Na co byly tedy všechny hříchy přeneseny? byly zcela předány kozlu pro Azázela, který představuje ďábla, který je původcem hříchu. Potom byl kozel pro Azázela poslán do pusté pouště, na místo bez lidí, bez vegetace, ale jen s neplodnou zemí. Nakonec kozel pro Azázela putoval do země smrti, nemohl by jíst ani pít, a nakonec tam zemřel. To bylo nařízení ve Starém zákoně. Když hřešíme a modlíme se k Bohu za odpuštění, všechny naše hříchy jsou v tu chvíli přeneseny do svatyně. Svatyně podle Bible odkazuje na Krista. Je psáno, že Bůh plní roli svatyně. Všechny hříchy jsou tedy dočasně přeneseny na Boha. A když jsou přeneseny na našeho nepřítele, ďábla, všechny hříchy jsou v tu chvíli zcela odstraněny. Avšak existuje tady zásadní proces, vstup do velesvatyně v den smíření. Když Bůh nařídil stavbu velesvatyně, nespecifikoval její rozměry, aby měla stejnou délku, šířku a výšku, Potvrďme to prostřednictvím knihy 1. královská kapitola 6. 1. královská kapitola 6. verš 14. Šalomón budování domu dokončil. Obložil také stěny domu uvnitř cedrovými deskami. Od podlahy domu až ke stropu obložil vnitřek dřevem a podlahu domu položil z cipřišových desek. 20 loket od zadní strany domu vybudoval přepážku z cedrových desek od podlahy až ke stropu a uvnitř vybudoval svatostánek, Velesvatyni. Svatyně je blízko vchodu a Velesvatyně je dále uvnitř, ta se někdy nazývá svatostánek. Verš 17. Dům, to je chrámová loď před velesvatyní, měřil 40 loket. Uvnitř domu bylo všechno z cedru. V něm byly vyřezány kalichy květů a věncový z květin. Kámen nebylo vidět. V nejvnitřnější části domu zřídil svatostánek, aby tam umístil schránu hospodinovi smlouvy. Před svatostánkem, který byl 20 loket dlouhý, 20 loket široký a 20 loket vysoký co má stejnou délku, šířku a výšku. Velesvatyně byla postavena tak, aby měla stejnou délku, šířku a výšku. Jenom tím, že sem vstoupíme, mohou být naše hříchy zcela odstraněny. Jinak by hřích vždy zůstal ve svatyni. Jak jsme si prostřednictvím stavby Šalomounova chrámu potvrdili, že velesvatyně má stejnou délku, šířku a výšku, tato scéna se znovu objevuje ve zjevení Jana. Podívejme se do knihy zjevení Janovo kapitola 21. Zjevení Janovo kapitola 21, verš 9. A přistoupil jeden ze sedmi andělů, kteří měli těch sedm nádob, a v nich připraveno sedm posledních pohrom. A řekl mi, Pojď, ukážu ti nevěstu, choď Beránkovu. Ve vytržení ducha mě vyvedl na Velikou a vysokou horu a ukázal mi, co mu anděl ukázal. Svaté město Jeruzalém, jak se stupuje z nebe od Boha. Ver 16. Město, tedy Jeruzalém, je vystaveno do čtverce, jeho délka je stejná jako šířka. Změřil to město a bylo to 12 000 měr. Jaké jsou jeho rozměry? Jeho délka, šířka i výška jsou stejné. Jak podle zjevení Janovo, kapitola 21, vypadá svaté město Jeruzalém, když se stupuje z nebe? Má stejnou délku, šířku a výšku. Koho podle Galackým, kapitola 4, verš 26, představuje Jeruzalém? Ale budoucí hořejší. Jeruzalém je svobodný. A to je naše matka. Prostřednictvím zákona starého zákona nám Bůh dal uvědomit si důležitost velesvatyně. Velekněs mohl vstoupit do velesvatyně pouze jednou za rok. Bez vstupu do ní by hříchy lidí nikdy nemohly být zcela odstraněny. Bůh nám umožňuje uvědomit si, že to platí i pro nás. Pokud nemáme pevnou víru v Jeruzalém, nebeskou matku, nemůžeme získat úplné odpuštění našich hříchů. Nakonec, dokud nebude pravda o Bohu Matce plně odhalena, úplné zničení hříchu je nemožné. Můžeme si myslet, Nemohl velekněz kdykoliv vstoupit do velesvatyně? Bůh to však takto nestanovil. Bůh jim nedovolil vstoupit kromě dne smíření. Velesvatyně byla místem, kam mohl jednou za rok vstoupit pouze velekněz. Pouze když tam velekněz vstoupí a provede obětní kropení krví, Mohly být všechny hříchy lidí nahromaděné ve svatyni během roku přeneseny na kozla pro Azázela. Teprve pak bylo ve starém zákoně dosaženo úplného odpuštění hříchů. Pokud jde o toto, to je tu něco, o čem musíme přemýšlet. Když lidé zhřešili, aby jim byly odpuštěny jejich hříchy, přinesli ovce nebo kozy. Jaký to musí být pocit z pohledu zvířete? Jak se mohli cítit? Musíme o tom chvíli přemýšlet. Koho to zvíře představovalo? Není psáno, že zvíře, které bylo obětováno jako oběť za hřích, představuje Krista? Bůh dokonce rozlišoval pohlaví. Například, jakého pohlaví musí být beránek paschy. Jasně rozlišoval pohlaví jako mužské otovcí nebo kos. Rozlišoval pohlaví pro každou oběť, jako je beran nebo ovce. Jaký je význam toho všeho? Musíme si pamatovat, že oběť a utrpení Boha Otce a Boha Matky jsou součástí každé oběti. Vše pro odčinění našich hříchů. Když Izraelité zhřešili a uvědomili si, že jsou hříšníci, vyznali své hříchy knězi a přivedli ovci se slovy: Prosím, přeneste všechny mé hříchy na tuto ovci. Z pohledu ovce, jak vyděšená musela být, s vědomím, že nastala chvíle, kdy má zemřít, jak bolestivé by to bylo? Srdce Krista, který je obětním beránkem pro smíření, můžeme pochopit, když čteme Lukáše, kapitola 22. V den Paschy, den předtím, než měl být ukřižován, se modlil se svými učedníky na Olivové hoře. Co se stalo s jeho potem, který mu kapal z čela? Je psáno, jeho pot byl jako kapky krve padající na zem. Přemýšlel o tom, že bude další den ukřižován a modlil se, Otče, chceš-li, vezmi ode mne tento kalich. Ovce a kozy, které byly obětovány jako oběť smíření, to zažívali každý den. Aby se lidé vyhnuli přenášení takové bolesti a utrpení na ovce, nesmí hřešit. Není to pravda? Pokud se lidé dopustí hříchů, budou tyto hříchy nevyhnutelně přeneseny na ovce nebo kozy, které představují otce a matku. Všechny naše hříchy a nepravosti jsou zcela odčiněny skrze Den smíření. Od této chvíle, místo toho, abychom říkali, naše hříchy byly zcela odpuštěny skrze naše modlitby k otci a matce v rámci pravdy paschy a nové smlouvy. A neustále hřešili a pak se modlili znovu a znovu. Musíme se blíže podívat na srdce otce a matky, kteří se stávají naší obětí za hřích a obětí za smíření. Co by cítila ovce nebo koza, která je obětována na oltáři? Přemýšlejte o ostré a děsivé čepeli, která bude zasazena do jejich vlastního těla. Jako beránek vedený na porážku opravdu neví, co má dělat. Musí jít cestou, kterou nechce. To je důvod, proč nás Bůh upřímně nabádal a žádal se slovy, už se nezapojujte do hříchu. Nepatřete k hříchu a nestaňte se znovu otroky hříchu. Pokud se vypořádáme s našimi vlastními hříchy sami, můžeme považovat problém za méně závažný. Takovou bolest však způsobujeme otci a matce každý den. Izraelité přinášeli oběti dvakrát denně, ráno a odpoledne. Pokud by to bylo prováděno po 365 dní, Museli by projít bolestí smrti a snášet utrpení alespoň 720krát za rok. Stávají se také obětí za hříchy, které lidé páchají každý den. Pokud zhřeší 100 lidí, přidává se 100 dalších. A pokud zhřeší 1000 lidí, přidává se dalších 1000. Musíme všichni opravdu přemýšlet o slově výkupné. Není to o nesení svých vlastních hříchů, ale o jejich přenesení na někoho jiného. Osoba, která přenáší svůj hřích, to nemusí moc cítit, protože dopad pro ní není významný. Nevyplácejí mzdu. Co však Bůh, náš otec a matka, kteří se stali výkupným za naše hříchy? Otče, je-li to možné, ať se ode mne odejme tento kalich? Vzhledem k tomu, jak upřímný musel být, protože se ty kapky potu proměnily v kapky krve a spadly z jeho čela na zem, Musíme být odhodláni nebrat slovo výkupné na lehkou váhu. Jednoduše proto, že z toho nezažíváme žádný přímý dopad nebo bolest. Zvažte také, že tato historie se neustále opakovala po dlouhou dobu 1500 let od doby Mojžíše do doby Krista. Tak to bylo ustanoveno nařízení nové smlouvy. Nebyl systém nové smlouvy ustanoven za cenu tolika bolesti? V pravdě nové smlouvy není ani jeden svátek, den odpočinku, nebo jakýkoliv z božích zákonů, přikázání a nařízení bezvýznamný. Všechny byly ustanoveny z boží oběti. Proto nesmíme nikdy zapomenout na bezmeznou lásku, oběť a oddanost našich nebeských rodičů, kteří vynaložili veškeré úsilí, aby je předali svým dětem. Pokaždé, když dodržujeme svátky, je nám to připomínáno. Proto v tento den smíření vzdávejme za všech okolností díky Bohu za nesmírnou milost vykoupení, pevně rozhodnutí už nikdy neupadnout do hříchu. Měli bychom se stát světlem světa a solí země, jak nás Bůh naučil, a věrně kráčet cestou, kterou nám Bůh vytyčil. Dnes, kdy jsou naše hříchy odpuštěny, bychom si měli znovu vyrýt do našich srdcí srdce otce a matky, kteří stáli v pozici výkupného, děkovat za jejich milost a věrně vykonávat poslání Evangelia, které nám bylo svěřeno. Někteří si mohou myslet, proč bychom měli kázat na této zemi. Kázání lze považovat za vedení ostatních hříšníků k pokání, které je vyjádřením skutečného pokání před Bohem. Proto nám Bůh přikázal kázat toto evangelium všem lidem v Samaří a až na konec země. Proto nyní kážeme. Bratři a sestry, kázat mnoha lidem a vést je není snadné. Proč nám tedy Bůh dal toto poslání? Bůh chce, abychom šířili tuto dobrou zprávu všem, aby mohl oddělit ty, kteří ji přijímají, od těch, kteří ji nepřijímají. Proto kážeme evangelium. Nikdy to není, abychom se sami chlubili. Protože jsme zhřešili v nebi a byli vyhnáni na tuto zemi, nejzákladnějším Božím přikázáním pro nás, nebeské hříšníky, je: pokud jste skutečně činili pokání, pomozte také ostatním, aby činili pokání. O tom je kázání. Kážeme, abychom vedli lidi k pokání. Nejen proto, abychom je seznámili se samotnou paschou a dnem odpočinku. Není kázání jen o tom ukázat lidem způsob, jak poznat našeho nebeského Otce a nebeskou Matku, jak si správně uvědomit, že jsme byli andělé v nebi vyhnáni do tohoto světa a vrátit se do našeho ztraceného domova, věčného království nebeského. Prostřednictvím tohoto dne smíření si všechny děti musí nejprve uvědomit nesmírnou milost vykoupení. S ohledem na milost našeho nebeského Otce a nebeské Matky, kteří nesli naše hříchy, až do té míry, že prolili krev na kříži, musí celá rodina Sionu udělat vše, co je v jejich silách. Připlnění poslání Evangelia. Vezmeme-li v úvahu význam nařízení starého zákona, Můžeme si uvědomit, že nepřítel, ďábel, bude navždy mučen v propasti, jak je psáno ve zjevení Janovo, a vyvrcholí to jeho zničením. Toto je celý proces vymícení hříchu, který Bůh odhalil v Novém zákoně. Všechny oběti ve starém zákoně byly zrcadlem a stínem toho, co se stane v novém zákoně. V tomto procesu se nebeský otec a nebeská matka stali obětí za smíření. Ještě jednou bych chtěl požádat všechny členy naší nebeské rodiny, aby nikdy nezapomněli na všechny jejich oběti. Tímto bych rád uzavřel dnešní kázání. Děkuji mnohokrát.